Teď se naučíme jednoduchou písničku na 3 akordy, které už známe. Každý ten akord budeme hrát jeden takt. Bude to A-dur, E-dur, D-dur a zpátky A-dur. Bude to 8taktový kolečko, který se pořád bude opakovat. Začínáme A. Odpočítám a pojďte se mnou. Vždycky hrajeme první dobu. 1, 2, 3, 4. Budu počítat, jo? A to je celý kolečko. Bylo to 8 taktů. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Pokud to nestíháte na každou první dobu, dejte jenom tu... první dobu toho akordu. 1, 2, 3, 4. Teď zkusíme zase ty první doby. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A teď nebudu počítat, jo? Jenom to tupejte si. Bude refrén. Pokud to stíháte, můžete si přidat. Hraju první a třetí dobu každého taktu. Je to jednoduchý, je to jenom matematika do 4. Hele, počítám, jo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A až vám to půjde. Hele, jak to zní, když hraju každou dobu. Možná to ještě nejde, ale jenom abyste věděli, že teď hraju čtvrtiny, hraju každou dobu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A až vám bude i tohle, tak zahrajeme ještě drobnější. A to už je přesně to, co tam ten kytarista hraje. Rychlost je pořád stejná. Jenom hraju drobnější. Teď dám jenom první třeba. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Zkoušejte si různý doby, podle toho, jak se cítíte. Ale zásadní je, to už jste pochopili, že musíte vyměnit ten akord na tu správnou dobu. I když to hrajete super jednoduše, tak už je to správně. If I just lie here, would you lie with me and just forget the world? Neplačte, dobře to dopadlo.